O. Tak něco ukaž. Pojď, co umíš. Umíš spadnout? Ukaž, jak umíš spadnout. Máte si. Nechaj za mnou. Nechaj za mnou. O. Pojď. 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 Tak jsi veliký, no a báď. No, nejde to? Tak zvedni se. Zvedni se nějak. Máte si. Maty. Matýsku to nechej, pojď. Pojď. Maty. Víš, jak je to špinavý, herdeka. Fuj. Běž, pojď. Toupni. Pojď nahoru. Tak. A jdeme. Pokračování. Pokračování. A utíká mamka, utíká. Kam uteču. Tady, pojď. Na to si. Máti, kde jsi? Kde je? Kde je? Kde je Matýsek? Ty mi chceš říct? Dej papa.